kromě jehličí a výrobků z medu se linula z Lužické sokolovny první prosincovou neděli. Počátek adventu zde totiž každoročně patří rozsvěcování vánočního stromu a s tím spojeného jarmarku. Také letos nechyběl bohatý kulturní program a předvánoční nálada. V Lužici dnes koná tradiční rozsvěcení vánočního stromu, které probíhá první adventní neděli, kde se sejdou obyvatele Lužic, občané Lužic, děti ze školky, ze školy, a je tady takové společné setkání spojené s vánočním jarmarkem, s takovým sousedským setkáním. Kdo tady tuto akci organizuje? Organizuje ji obec ve spolupráci s klubem seniorů, s Koláčkovou četou, která se podílí také na přípravě této akce, ale jinak jsou to prostě kulturní komise obecního úřadu. Jak prozradil starosta Tomáš Klásek, s organizací první adventní neděle obci asistuje také klub seniorů. Samozřejmě připravují koláčky, ale také se například starají o živý betlém. Pečeme k jakýmkoliv příležitostím, to už aj víte, no a tak jsme to chtěli nějak oživit, tak jsme nejdřív pořídili zvoničku tam k tému stánku, prostě pro děcka, když si zazvoní, že teda jako se jim něco splní a podobně. Peníze, co jsme vybrali, vždycky dáváme půlku do družiny, půlku do školky. Kdo je dneska součástí živého betlému? Dneska nám to dělá Nováková, ta je v kolikáté třídě, ta Nová, v deváté, a toho Josefa nám dělá tady Rosypálková, ta už nám to dělá, co jsme začali s tím betlémem. Zázemí tradičnímu jarmarku poskytla místní sokolovna. Inspirace na vánoční dárky to byla více než pestrá. Od ponožek a knížek přes rukodělné výrobky a vánoční ozdoby. Vyrábím vlastně adventní svícny a věnečky a vlastně kytí se na hřbitov, když se někdo vlastně vánoční dekoraci na hrob. Lidem se líbí hodně vlastně z bambusu, to dělají tyto výrobky, protože vlastně jsou jiné než ty ostatní a barevně většinou mají rádi hodně lidi červenou, někdo si bral zelenou, ono se to píšky jak kdo má zařízené doma a podle stromečku. A jak byste zhodnotila tady tento jarmark? Já bych řekla, že je to letos lepší třeba než, nebo úspěšnější než ty další předešlé roky. Možná je to i časově, že vlastně předtím byl jarmark vlastně dřív, jak kdyby před rozsvícením vánočního stromu a potom už nebyl, vlastně už byl konec, ale letos je to udělané, že je posunutý časově, tak možná je to takhle lepší. My jsme včelařský kroužek, který funguje tady v Lužicích na včelařském arboretu. Je to vlastně tady ta sestava, která tady funguje asi už stabilně více než 5 let. Za tu dobu už máme i úspěšnou činnost, se týká třeba nějakých včelařských soutěží. Mimo to vlastně veškeré to dění tam probíhá jako v reálu, máme tam svoje včelstva, zpracovávají tam ty včelí produkty. No a ty produkty tady máme možnost teďka nabídnout vlastně občanům Lužic, takže se tady můžou zakoupit med, svíčky ze včelího vosku, případně medové perníčky, pak je tady taková dílnička, vlastně si můžou ty svíčky i sami vyrobit z voskové mezi stěny. Ať se lidi mají rádi, ať žijí v pokoji, s dobrou myslí, s pozitivním přístupem a ať se snaží spíš hledat to v každém z nás to dobré, než to špatné.